Hey man. Jak se cítíte po vyhrání všech disciplín v naší kategorii? Výborně, Když se to veme podle Masters tabulek, tak jsme to 100% vyhráli. Když se to přepočítává na body a my bychom měli tak 60, oni tak... Ale jak jsi spokojen se svým ruským výkonem? No, se svým českým výkonem jsem naprosto spokojen. A se svým ruským výkonem? A nemohu posoudit. Já nejsem spokojen. A ty? Já jsem spokojen nadmíru. Úžasný výkon, debilní fanoušci, debilní tým. Takže tohle vyškrtáváme, ano. Já nejsem spokojen se svým výkonem na 50 metrů volný způsob. Jinak jsem se krásně vykoupal a zvítězil s přehledem o několik kategorií. A ty to byl lepší. Hráli jsme. Já jsem si s tím výkonem spokojen. A když jsme prohráli tu poslední štafetu, bylo tím. Já chci poděkovat paní učitelce Sochové, paní učitelce Májové, Kubovi Kozlarovi. A za co bys chtěl poděkovat Kubovi? To bych tady nerozebíral. Potom bych chtěl poděkovat své učitelce ze základky. Chtěl bych poděkovat svým rodičům, všem pihelským spoluobčanům a panu prezidentovi. Děkuji.